která byla připravená k výročí zakončení druhé světové války. Tu výstavu připravil zde přítomný archivář regionálního muzea v Chrudimi David Richter. Je to naše nová posila, to je úplně jeho první výstava, kterou tady dělá, a já mu tím předávám slovo. On vám řekne, proč tu výstavu vlastně děláme, co jsme s ní sledovali, co je tady nejvzácnější, čeho byste si měli všimnout, a všechny ty důležité věci, které se výstavě bojí, včetně doprovodného programu a vlastně i toho, proč jsou tady vlastně všichni ti uniformovaní vojáci. Tak, já děkuji paní ředitelce za předání slova. Předně se vám chci omluvit za drobné technické obtíže, že jste museli vyčkat, za což vám tady velice děkuji, že jste vydrželi a na vernisáž přišli. Takže k té výstavě. Jak všichni víte, jistě, letos oslavíme 70. výročí ukončení druhé světové války. To je významná událost, která se slaví každoročně. Každý rok v květnu se pokládají věnce, konají se vlastně oslavy této války, přijdu k konce války. Jedná se také třeba například o rekonstrukce příjezdu spojeneckých vojsk a další aktivity. Ani tento rok nebude jistě výjimkou, ba naopak, tím, že se jedná o kulaté výročí, bude těchto akcí mnohem více. Tedy z tohoto pohledu by se mohlo zdát, že naše výstava je pouze jednou z mnoha. Ano, pokud se jedná o téma druhé světové války, tak jistě je. Ovšem, my jsme se rozhodli zaměřit na tu válku trošku z jiného pohledu. Asi každý ví, jaké dvě hlavní strany proti sobě v druhé světové válce bojovaly, spousta lidí jistě tuší, v jakých letech probíhala. To jsou takové ty obecné věci, které jsou poměrně hodně propírané v médiích. Z toho důvodu my jsme se zaměřili, řekněme tak, na život jednoho východočeského města v době okupace. Tedy to, co tu můžete spatřit, je především pohled do života lidí, vidíme za doby okupace. Abych uvedl třeba například nějaké příklady, nebo respektive tak. Okupace zasáhla do života všech lidí. V té Chrudimi to bylo stejně tak významné, jako příklad uveďme velmi důležité události. Například v roce 1939, když Němci přišli, zabavili zdejší rozestavěné letiště a dobudovali je. Následně je používali pro svůj letecký výcvik a také poté pro bojové jednotky. Jiný příklad, Chrudimské hudební pátky, významná událost, kterou jste všichni znáte, má počátek právě ve 40. letech, tedy v době okupace. Dalším významným rokem byl například rok 1943. Tohoto roku se v Chrudimi konalo mistrovství protektorátu v krasobruslení a téhož roku se konaly oslavy 150. výročí narození Josefa Resla. Taktéž velice významná událost, o to významnější, že byla okupační velmocí chopena tak, jako osla Resla jako Němce, který tak byl prezentován, a byla to vlastně oslava německého génia. Tedy proto jsme tuto výstavu takto koncipovali a je zaměřena tímto směrem, na to Chrudim. Určitě bych měl rozhodně poděkovat lidem, kteří nám zapůjčili exponáty. Kromě institucí, ze kterých musím jmenovat České muzeum v Pardubicích a Státní okresní archiv, Chrudimi jmenovitě pana ředitele Šulce, který mi ochotně poradil a našel si na mě čas, musím poděkovat jednotlivcům, kteří nám zapůjčili exponátů, z nich řada pochází přímo z Chrudimi, například z chrudimského letiště. Jedná se o pana Oldřicha Raka, Daniela Říčena a Vladimíra Budeše. Teďka k těm uniformovaným pánům. To, že se 8. května bude výročí 20. války, poznáme všichni, většina z nás, minimálně tím, že je státní svátek a jsme doma. Ale to, že 15. března bylo výročí obsazení republiky, už si třeba objevují málo z nás. Z toho důvodu, pro ty, kteří si na tu událost nespomněli, máme drobné připomenutí. Tím tedy vítám spolek Čitickou pátrací stanice Pardubice a Gargův jsme na to právě, když se chvíli přijdou. A prosím, že vás tady se to zahájíme a vydržte nás tady. Děkujeme za úvod.